Máme tu léto a s ním slunné počasí, koupání, výlety a turistická sezóna. My jsme se dneska vypravili na Jižní Moravu, kousek za Mikulov, a ukážeme vám pár zajímavých míst, které nejsou zas tak turisticky profláklá. Tak pojďme na to. Vydáme se totiž na naučnou stezku Porz-Insel, ale předtím navštívíme přírodní rezervaci Liščí vrch, kde nás čeká velké přírodní překvapení. Náš výchozí bod je osada Mušlov, která leží zhruba 4 kilometry od Mikulova a je jeho součástí. Celý výlet je jak vhodný pro pěší, tak i pro cyklisty. Výlet si pochopitelně můžete rozdělit. Přírodní rezervace je taková celoroční kvetoucí zahrádka. V různých ročních obdobích to kvete jinými barvami, teda kromě zimy. A není divu, protože tu roste spoustu druhů teplomilných rostlin a živočichů, které jsou vesměs zvláště chráněné. A právě složení půdy a poloha způsobuje to, že tu rostou rostliny, které v České republice nikde jinde nenajdete, což je například len chlupatý, který aktuálně zde kvete a krásně zbarvil tuto step do modré barvy. Len chlupatý roste v Evropě od Turecka přes Itálii a Rakousko a právě v České republice roste pouze na Jižní Moravě. Kromě lnu tu na jaře kvetou stovky žlutých hlaváčků jarních, potom právě len chlupatý a na podzim kvetou hvězdnice, které celou louku zbarví do fialové barvy. Vedle běžných stepních druhů rostlin zde najdete i starobylé rostlinné druhy, jako hnojník chlumní, rohatec růžkatý nebo zběhovec trojklaný. Dokonce se zde vyskytuje i koníklec velkokvětý, který kvete hlavně na jaře. Jinak přírodní rezervace Liščí vrch je součástí chráněné krajinné oblasti Pálava. Další naší zastávkou je tento starý historický cihlový most. 15obloukový historický cihlový most, dlouhý přes 100 metrů, nechal postavit kolem roku 1629 kardinál František z Dietrichštejna za účelem spojení letohrádku Porz s pevninou. Po roce 1855 ztratil cihlový most svou funkci, protože rybník, přes který se most klenul, byl vysušen a pozemky rozparcelovány. V roce 1872 při stavbě železniční tratě Břeclav-Mikulov-Hrušovany nad Jevíšovkou, která byla vedena po přehradě nad rybníkem a ostrovem, byl cihlový most odříznut od zámečku Porz a ztratil veškerý význam. Severní část rybníku byla po druhé světové válce obnovena, jižní část s mostem byla zanesena. Protože byla oblast součástí hraničního pásma, most byl nepřístupný, zanášel se a dále chátral. V roce 2020 byl po rekonstrukci otevřen pro veřejnost. Most je od roku 1995 spolu se zámečkem Porz chráněn jako kulturní památka a v roce 2020 dostal opravený most cenu Památka roku. A tady už máme zámeček Porz, který v roce 1627 nechal vybudovat kardinál Dietrichštejn. Zámeček stojí na uměle vybudované terase čtvercového půdorysu se 4 nárožními bastiony. V 18. a 19. století byl pravděpodobně přestavován, ale z manieristické etapy počátku 17. století zůstalo s jistotou pouze jádro. Dietrichštejnové využívali letohrádek jen velmi sporadicky. Po druhé světové válce zámeček začal chátrat. Po roce 2000 se zámeček dostal do soukromých rukou, ale až po roce 2010 byl zámeček zrekonstruován včetně obnovení sklepních prostor a dnes je součástí vinařství Cibulka. To,
Že zámeček opravdu stál na ostrově, dnes dokládá severní dochovaná část rybníka s názvem Nový rybník a velké plochy mokřadů, včetně samotného mostu. A právě nenáročná rovinatá naučná stezka Portsinsel s 6 informačními panely se věnuje především historii a obnově cihlového mostu vedoucímu k loveckému zámečku Ports, dále pak okolní přírodě, krajině a zajímavostem. Na projektu obnovy mostu včetně naučné stezky spolupracovali město Mikulov, obec Sedlec a rakouská obec Drásenhofen. A u letohrádku je tady krásné občerstvení a mají tady i příjemné víno. Na zdraví. No a to je z dnešního dílu vše, tak zase za týden. Naschledanou.